Lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska budu hrát s Vaškem na schovku v Pet Simulatoru 99. Jsou Vánoce, takže doufám, že dostanete nějaký dárečky, jo. A my jdeme hrát schovku. Kdo začne pikat? Já, ok, tak schovávej. Dám ti 10 vteřin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď můžu? Takže já jdu do vodu 14, protože tam vidím, že tam jsi. A nesmíš se přemysťovat, jo? Nesmíš se přemysťovat. Vidíš mě? Hej, já jsem řekl, že se nesmíš přemysťovat. Já viděl to dělo. Vašku, nepřemysťuj se. Vidíš mě? Vidíš mě, jo? Vidím, mám tě. Tak to bylo... Tak teď... Já se tady nejde se schovat, tady se nejde schovat lidi. Ne, tam nechoď. Ne. Já tě nevidím. Lidi, já jsem se jako docela dobře no jakože nejsem moc dobře. Vidíš mě? Nevidíš, jo, nevidíš. Hledej. Někdo mi píše. Já tě vidím. Ne. Nevadí, no. Tak teď jdi do toho na spawn. Teď se schovej dobře, dám ti 30, ne, 20 vteřin, no. Teď, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, počkej, já ti dám ještě čas, 16, 17, 18, 19, 20, už jdu. Ne, mi se otvírají vajíčka. Takže, já tě tady musím najít. Kde pak jsi? Tak, já nevím, já tě nemůžu najít, nevidím tě. Tak, a ty jsem tu. Někde tady. Bys měl být schovaný, že? A to je dobrá lokace na schovku. Vždycky jsi vybral. Vidíš mě? Ne jo. Ej, ale ty ses přemístil. Ne, nepřemístil. A mám tě. Nevadí, no, nevadí, nic. Jdeme na spawn. A pikáš ty taky 20 vteřin, jo. Jo.
Jo, jdi. Jo, tu 22. A proč? Zrovna 20. První, ne 22. 21. Jako. Nesmíme? Já tě vidím tě. Ne, nemůžu plavat nahoru. Ne. Já tě vidím tě, jo, vidím tě. Už ne, jo, už jo. Už ne. Ne, nejsem nahoře, já jsem to. Teď tě nevidím. Ne. Teď jo. Jo, teď už tě nevidím, už ne. Už jo. Těžká. Dejte odběr mezi tím, než mě najde, protože mu to bude trvat dlouho. Už je jsem hodně blízko. Jo. A dobrá schovka, co? Tak jdem na spawn, dáme poslední kolo. Takže teď dáme kolik vteřin? 10 bych dal. Ne, dáme 5 vteřin, ať to je těžký. 1, 2, 3, 4, 5, jdu. Kde jsi? Můj taktiku. To není úplně moje taktika, jo. Kalava, vidíš mě? A ty jsi přemístil. No tak teď už se nesmíš přemysťovat. Mě taky, jsem taky. Ej, a tady to je dobrý word. Kde se schovat? A já bych se schoval tady třeba. Tak tady bych se schoval. No a vidíš mě? Jo, on se jadají tady takhle. Aha, tak to jsem nevěděl. Ne? Takže teď jo. A teď? A teď? Jo. Já tě vidím tě. Ale dobrá schovka. Nevadí lidi, tohle konec videa. Dejte odběr, like. Kdybyste chtěli pokračování, napište do komentářů a čau.